jsem moc blahopřeju k postupu, ty jsi tým dovedl do další fáze Evropské konferenční ligy jako kapitán. Jak se cítíš teď? Bohužel jsem jako kapitán zase nevyhrál, ale dneska mě to zase tak nevadí. A jsme všichni hrozně šťastní, byl tu dneska hrozně těžký zápas a jsme šťastní, že jsme to takhle dohráli. Jsi rád i z toho důvodu, že ta sestava sem dorazila hodně okleštěná, řada zkušených hráčů zůstala doma, na lavičce bylo připraveno pouze 6 kluků. Tak dneska v rozcvičce jsem si říkal, že jsem byl v základu vlastně jediný, který pořádně ochutnal Ligu mistrů, ještě tam byl holý, jinak to bylo hodně protočený, ale tak to takový je prostě život ve Slavii, ty nejlepší hráči tak odcházejí. A prostě jen tam točí a díky těmhle zápasům zase ty mladší získávají zkušenosti, což je dobře pro ně. Jak se ti hrálo na té pozici stopera, hrála tříčlenná obrana, vypadalo to, že to funguje, protože Union neměl zase tolik vyložených šancí. Tak naštěstí neměl, oni měli hrozně nepříjemný náběhy za obranu, takže na nás bylo, aby jsme to zachytávali a Iham s Tarasem vyhráli hrozně moc soubojů, a zase tak soubojový nejsem, takže já jsem se snažil zajišťovat, takže myslím, že jsme si vyhověli. Jak se ti hrálo na té trávě, hodně se o tom napsalo, byl nově položený trávník, vypadalo to, že to odskakuje, že trávník dostal zabrat v tom zápase? Jo, dostal hodně, já nevím, před jakou dobou to třeba měnili, ale chvilku to vždycky trvá, přece než se to zakoření, takže ta tráva byla měkčí, docela dost se to trhalo, ještě tady celý dopoledne i vlastně kus odpoledne sněžilo, takže to tomu taky určitě nepomohlo. Můžeš je poděkovat asi fanouškům, protože by těch dorazilo málo, tak hlavně po tom vedoucím gólu byli hodně slyšet a udělali pěknou kulisu. Tak jsme šťastní, že tady někteří fanoušci byli zase, bohužel takováhle doba, zase se to nějakým způsobem zhoršilo, takže jsou zase opatření, takže jsme rádi, že tu mohl být aspoň někdo.